Po měsíční pauze jsme se konečně vrátili na stezku dobrodružství. Srdce buší radostí, když objevujeme nová místa. Přes malebné krajiny a tajemné lesy se naše karavana stává domovem na kolech. Sdílím s vámi všechny své znalosti, abyste si i vy mohli užít krásy naší přírody. Každý výlet přináší neobyčejné zážitky, setkání s lidmi a vzpomínky na celý život. No, točíme koky. No. Ahoj. Konečně jsme v Šterplasu. Po dvou asi třech měsících. No. Můžeš mi říct, že jdeš točit, abych se upravila? Na máš hezký. Konečně jsme v takový krásný spot. Tetině. Šterplas. No. Konečně. No, zdravím všatery. Ahoj. Jdeme se na jednu noc aspoň odpočinout. Já mám dvě noci. Já jsem byl včera. A to bylo krásné. Nebyl nikdo. Já jsem byla včera doma, taky to bylo krásný. Tak taky bylo krásný. Ano, ano, no. Pauza. Jedna noc pauza. Jedna noc pauza od Marina. Uh-huh. Jo, ale takhle vypadá. Takhle vypadá, jak je to úplně úžasný. Ráno já jsem natočil celý sám. Tak Miláško, co bude na večeři? Koupil, co budeš mít? No, co já jsem koupil? No, které máme krevety, jako vždycky. Máme rád krevety. No. A jaký činu? No, a to budeš čekat, až to zase udělám já, jo? Ne, já udělám. No. Trošku pro croissanty a já přivezu croissanty na snídení. No. Tady. Dobré ráno, Miláško. Dobré ráno, pojď sem, kokínu, pojď sem. Jak jsme spali. Krásně. Jo, je to krásně úžasně, ticho. Ticho, takhle. Teplota, a máme teplo. No, to jo, no máme krásně. Teplo. Jako, jsme nechali topení odejet, jako na plno, takhle můžeme potom vyměnit láhev. Už tam nezůstali moc, necháme, až se odejela. No, jako píček ráno, spokojný. Si dáme naši kafičku. Tady mačkáme tohleto nebo tohleto? Malý, vždycky mačkáme malý. Po dlouhé době, Miláško, jsme mi sedali kafe tady. Jako vevnitř. No, vevnitř, no. Vevnitř v karavanu.
čeká za chvilku vycházka s kukínem. No. No tak my jsme stávali. Dobré ráno, přáteli. Dobré ráno. Kolik jsme stávali dneska? Půl šestý. Půl šestý. A to bylo úžasný. Ještě je to skoro začíná být tma. Nezačíná být tma, ale se rozhodnímá, prosím tě. No, jak? Nezačíná být tma. Ne, jako brzo. A budeš si vyměnit hodinky. Hodiny příští týden. Tak bude ještě víc. No, no a takhle pojede ten kavovár. Ne, ne, jenom je to starý. Všechny staré, já dělám už duk. No. No. Tak, děkuju. Ranní kafičku. Na ráno. Na ráno kafičku. Na ráno kafičku. Tak ráno. 8 a ještě taková mlha. Ráno 8 a takhle mlha. A je to... No. Tady je to futbalové hřiště. A jeden karavanista jede pryč. Myslíš, že jede pryč? Jasný. Já myslím, jede pryč. Bude na pojic. On je od rána. No, tak je to, Miláčko, po dlouhý doba. No, jsme, jsme nebyli misis, jo? Misis jsme vydrželi. Misis jsme vydrželi bez jízdy s karavanem. Jaký pocit tento noc? Jo, skvělý. Skvělý jsem nevěděla, kde spím. Zastala celá tvrdě. No. Mám? Nemáš kruhy. Já mám kruhy. No. Na ten spot je to takhle. Já jsem bál, jak jsem říkal, máme tady břitov. To je hřbitov? No, tady. Fakt? No, já jsem bál, jako spad kousek o břitov, ale... Ale, no trošku dál, no my jsme dál, ale jako, je to klidné místo. Já zatím slyším jenom tebe hodně křičet. Slyšíš jenom mě křičet? No, no klasika. Neříkaj, ty budeš točit. No. Andreka jela svičit ráno. Je super. Člověk má nějaký stroj na svičení tady. Pro lidi, co mají děti malé, tak je to opravdu úžasný. Pod zem zima. První, ale opravdu mám první ráno takový. Krásný barák zelený. Jarní. Myslíš vážně? Ne. No, ale kytka hezká. Já si pamatuju na hřbitově. Opravdu? No, dejte ty do kamontáži jenom dobře. Do... Jak? No, asi ne, na hřbitově. No. Ale chybí mi rukavice, mám úplně zmrtlý ruce. No. No, do teďka jsme měli pořád pěkný počasí. Ale už začíná mlha. Ale bude svítit sluníčko potom. Bude svítit sluníčko potom, no. Ale to myslím, že se musíme vrátit. No. To vadí, ale jsem se určitě vrátím ještě na procházku.
vrátí mi na procházku. No. Dává mi na něj ten svetr na psa. No. No. To je ta medved. To je medved. Krásný. No. To je krásný medved. Přáteli, spot je to nádhera, moc hezký, taková všechno, voda, napojení na elektrika a všechno. Jeden je, co chybí, chemický záchod, nemají technicky udělaný. Musíte zvedat s rukama, vyhodit tohleto, je to úplně, není hygienický a není úplně praktický. A takhle jsem vypadá, úplně mokrý. No tak. Naštěstí jsi úplně mokrý, ne, ale jsi podskákaný, no. No podskákaný, ale šáháš na všechno rušně, to já neznám tohleto. Jako neznám. Jako no, tak aspoň, všechno je poprvý. No, aspoň jako ty, kde teda čtyř plasej, aspoň teda jaký chemický záchod. Dobrý. No. Tak. Dobila se baterka. Jak dobila vidíme, baterka. Klasika. Ještě, že máš tady náhradu. A to jsi chtěl tenkrát vyhodit. Jasný. No. Vidíš, já jsem se vrátil vyhazovat všechno. No, pracuj. No, pracuji. Posiluj. Teda. Pokud tak, jenom tak. Tohle, to není problém. Jo. A zrovna vylezá sluníčko. Škoda, že tady nemůžeme zůstat díl, ale vrátíme se. No. Tak, zbaleno. Poslední zavírání. A jedeme, no, ty se culíš teda. No, já jsem to asi otočila, počkej. Tak se loučíme. Loučíme, přáteli. A už z Balanu a jedeme směr Prahy. Do Prahy. Do Prahy. Tak. A pak necháme takový krásný štěrplás. Až na příští se vracíme. Jo, uvidíme, jo? Když ten technický tě vadí, ten záchod chemický. No ten záchod můj vadí, jako, ale musím mi přivez rukavici. Hmm. Jo? Jo, tak se mějte, přátelé, hezký den, ahoj. Ahoj. No, ještě jedu. Jenom pokud nešáhám na strom, že mi nemám.